Můžu říct, jako děláš polici, nebo ne, Marek? Já myslím, že to je dobrý den. Já myslím, že to není potřeba moc jako říkat, protože ten politický vstup udělal Petr jako za mě úplně na úvod. Takže to si asi tak jako možná odvíjíte, jako jste tady byli. Ale já bych vám chtěl představit teda můj tým opavský a trošku jako na vysvětlenou, protože ta situace v rámci těch opavských týmů je v něčem docela dost odlišná od těch týmů, které jsou v rámci Tisku. Jednak ty podmínky jsou takové, že v Opavě máme předmět ne aplikační semináře, ale terénní projekty a výstupem právě takových terénních projektů je nějaký projekt, který dělají studenti v rámci toho oboru, v rámci knihovnictví. A trošku jako situace odlišná je v tom, že my nemáme možnost jinak finančně podpořit, takže se snažíme motivovat různými jinými způsoby. A další taková odlišnost je v tom, že samozřejmě nabídka účastnice terénního projektu je pro všechny ročníky, ale teď jsme měli delší dobu, několik let pauzu. A zrovna ty dnešní dva týmy jsou složeny vlastně z prvního a druhého ročníku. Takže kolegyně tyto a pak z toho dalšího týmu jsou vlastně kolegyně mladší než jste vy nebo vaši kolegové brněnští. A tím pádem začínají se vším i s náma. Takže o to víc si možná budeme držet palce a já teda asi přenechám slovo svému týmu a budu povzdáli je motivovat svoji malou přítomnost. Ještě kulička, ještě se to spustí, ta prezentace. Jo, to půjde. Kdybo něco vyspívá. Já nevím. Co? Básničku. To je jako místo toho překvapení. Jo? Je. Jo, dobře, tak to je taková, já si na rekord vždycky vzpomínám na ty úplně z první sbírky, takový krátký. Tak tím, že je tady kavárna, sice kavárenskou asi nemám, ale mám takovou krátkou básničku, trošku milostnou nebo sentimentální, jak chcete. Jmenuje se mé dívce a přítečky. V hospodě a o samotě už mě pěkně sereš, pojď. Vážené dámy, vážení pánové, rádi bychom vás seznámili s naším projektem Heslář informační vědy, na kterém budeme pracovat v průběhu zimního semestru. Proč právě Heslář informační vědy? Realizací projektu chceme zvýšit úspěšnost studentů při konání zkoušky z předmětu informační věda. Neboť aktuální situace poukazuje na vysokou míru neúspěchu při konání právě této zkoušky. Důležitost projektu pro danou cílovou skupinu je dána povinným absolvováním právě této zkoušky a tohoto předmětu v bakalářském studijním programu. Co je cílem našeho projektu? Chtěli bychom studentům nabídnout možnost virtuálního vzdělávání předmětu informační věda. Globálním cílem projektu je inovace v oblasti terciálního vzdělávání. Inovace spočívá v saturaci informačních a studijních potřeb studentů bakalářského studia realizovanou formou. A nyní bližší pohled na náš projekt.